Takže já tady ukážu jenom. Jsme postavili v nedělu tady železnici. Ještě to není hotový, ale koleje už máme. Dokonce tady máme i skalku, na které později bude rozhledna. Tady bude most a tady bude dolů, který budeme dělat dneska cestičku, aby se tam lidi mohli dostat. Zde bude výtopna a tady tam je nádraží. Ukážu, že už je tady dokonce i obsluha a jsou to jehnice, tak tam je, tady to teď není nic vidět, ale je tam, ano, teď je to vidět, je tam i jízdní řád, aby jsme věděli, kdy to jezdí. Tady jak jsou postaveny ty koleje na šíbr, tak ty budou rovně tady takhle za nádražím a bude to vlečka do cihelny nebo továrny. A tady uprostřed bude městečko